Ahoj, jmenuji se Neil a já jsem grafický designer. A tady máme naše nové obálku Tajemství všech tajemství. Já jsem dělal asi týden návrh a jsem měl štěstí, že to povedlo. Hlavní ten obrázek, v hlavní roli je Praha, tak jsme chtěli jako Karlův most, tmavou jako atmosféru, sníh. A pak to bylo jako atmosféra a pak jsme chtěli použít zlatou barvu, jako zlatá Praha. Tam jsou jako symboly z příběhu a tam jsou trošku schovaný, jako a můžete hledat a to je taky takové tajemství. A jsme poslali ho a on psal zpátky jako moc se líbí a jako dobrá práce, tak jsme měli radost, jak on je jako velký autor, tak jsme měli radost, že to taky měl radost. No hlavně doufáme, že vám bude se líbit kniha.